Dobrý den, moje jméno je Nikola Pekárková a ráda bych vám představila svůj maturitní projekt s názvem Kartíková zoo. Jedná se o karetní hru, která má tematiku zvířat a je určena pro děti od 8 let. Hra je určena pro 4 hráče, ale dá se hrát i v menším počtě. Cílem ve hře je poskládat zoo z 8 karet zvířat. Tyto zvířata se dělí do 4 kategorií: savci, ptáci, plazy a ryby. Součástí hry je také obchod a karty jídla, které fungují jako měna, za kterou se hráč zvířata může koupit. Ve výhře vám ale stojí pytláci, kteří zvířata kradou, pokud v zoo nemáte kartu ošetřovatele. Hlavní inspirací na začátku projektu mi byla hra Diamoniac a její mechaniky jsem postupně rozvíjela a měnila. Během testování jsem také zkoušela spoustu nových nápadů od učitelů a kamarádů a konečným dílem se tedy stala originální hra. Práce na projektu byla náročná, protože jsem často měnila styl celého projektu a trvalo mi, než jsem se ustálila u semirealistických ilustrací, které jsou podle mě nejlépe poznatelné pro děti i dospělé. Na vizuálu projektu jsem pracovala hlavně v programech Painttoolsy a Fire Alpaca. V projektu mi také velmi pomohl program Tabletopia, který mi umožnil zkoušet hru i v digitálním prostoru. A já jsem díky tomu mohla měnit komponenty a ilustrace okamžitě bez toho, abych ztrácela čas s dalším tiskem. Ráda bych poděkovala Lukáši Freitagovi za vedení mého projektu, ale také Vojtěchu Dočkolovi a Šimonu Vladíkovi za konzultace, své rodině a kamarádům za jejich podporu a hlavně svému příteli, který za mnou během celého projektu stál, motivoval mě a hru testoval ve dne i v noci.